Sakra, teď už doukám je tři, no to je v řeči, jsou tady ty dvě, co mě našly. Ahoj, já jsem Maki a vítám zase dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Po snad tak půl roce tady máme klasický hide and seek. Přidali totiž novou mapu a my si ji chceme zahrát. Takže se úplně těším, protože mě to zajímá, co tam bude novýho a tak. Krása, docela mi dostává, že spousta lidí tady má nějaký věci v ruce. Všimni si, že Kuky má tady Thorovo kladivo, VTF trošku nepochopíš. Nevím. Jo, tady koukám, vidím. Nicméně dáme klasik, ať máme teda klasickou hru. Můžeš mi říct, co to má sakra Kuky na sobě? Já nevím. Vůbec totálně nevím. Ok, ale dobrý. Zajímavý, ale dobrý. Tak, a prosím, jaká bude mapa? Bylo by to... Klasicky, co máme. No... Vážně chcete park? A jo, hele, tak jsme dlouho neměli. Jako je pravda, že to už bude hodně dlouho, co jsme jako to hodně hráli. Dlouho, no. Mohli byste mi napsat do komentářů, kdy jsme naposledy hráli tehle ten hide and seek, protože je to fakt hodně dlouho a já si to nepamatuju. Já vím, že jsem se vždycky schovávala za tohle pití, ale tentokrát bych se třeba mohla schovat tady za kruh u houbiček. Já jsem se teďko schovala za pistolku. Za pistolku, jo? Jo, vodní pistolka, prostě. Okay. Já tady jsem teda kruh u těch mochomůrek, dokonce tady někdo je jako kachnička, bohužel je blbý, nesmíte mít pety u sebe, protože tady je vidět panda. Jako jo, no. Nepraktický si myslím, ale tak dobrý, my jsme hlavně schovaný a budeme doufat, že nás buď nenajdou, anebo když už, tak že nás najdou až ke konci, protože bych nechtěla být první, který prostě je chycený, chápeme se. To teda, ale hlavně zrovna si myslím, že zrovna tahle ta mapa je taková jako profláklá strašně. No to všechny mapy. No to jsou, no. Takže, no prostě no, svá, vidíš, že jsem jako, já jsem jako první. Takže doufám, že nebudu jako první. Dobrý, no, tak já budu teda spektatit, že od jiného zbývá. Nechci mi říkat, ale kolem mě všichni jako chodí jenom, jo? A zrovna já jsem taková jedna věc, která tady vůbec nemá co dělat. Taky ten kruh, já byla ten kruh taky, no. No. Já možná vím, jak tenhle ten kruh, vole, poznáš. To jak? Mě nikdy nenapadlo. Víš, no. Že ty nejsiš celý modrej, ale jsi ze zhora modrej, nebo no jo, zelený. Ale... Prosiš bílej, to tady nikde není. A jo. A já jsem zrovna chtěl říct, že já jsem zrovna tam u těch hub právě taky jeden viděl, že to byla evidentně ty. To jsem byla já, že jo? Ježíš, no vidíš, já jsem si myslel, že tam prostě ten kruh má být, no. Vidíte, tak najdeme i po takové době i něco novýho, co nás překvapí. Jako zajímavý, jako no. No, jako upřímně, jako jo. Jako doufám, že to tak dopadne, že ještě, že tady já třeba přežiju. No, jste už jenom dva. A neřeknu ti, je to sklenička na pití. Měla jsem být zakrát taky sklenička, proč já jsem chtěla zkoušet něco novýho? Nevím. Proč? Proč? Prostě proč? Prostě jsi to chtěla vyzkoušet a bohužel to nevyšlo. Jo, takže už neskouším nové věci a radši zůstanu u těch klasik, co je trochu ověřené, co si tak pamatuji. Taky ty, na který se nejlépe lidi nachytají. Přesně tak, protože co si budem... Já vám to prásknu. Většinou u této mapy teda buď máte o trošku jinak tu věc, než se nachází jakoby na té mapě, anebo máte třeba stín, nebo takhle, nebo do vás lidi můžou strčit. Sakra, teď už to týpek zkusil, ale byl jsem jako poslední. O, tak to dobrý, gratuluju, Wendo. Zase nějaký týpek má v ruce nějakou kudlu. VTF, proč? Já nevím. Ta kudla, ale to je v této hře? Jakože, že... Tak je to možný, že to byl nějaký třeba event nebo něco takového. No to by dávalo možná smysl, no. O, to asi jo. Já jsem dostal zrovna nějakou novou věc právě do té nové mapy, co nová vyšla. Ta mapa nová je nějaká vesmírná základna, jo, pro info. Cool. Vesmírná základna, to bude tady... To musí se říct, že tady je fakt hodně... Map. Přitom si to nezdá, ale je fakt hodně. Jo, pečka, to by se možná mohli dát klasickou hru, chceme. Ano. A úplně tady na to, já, tak ta mapa se mi bude líbit. Ta mapa se mi bude líbit a doufám, že ji budeme mít, takže prostě musíme, takhle, musí být. A budeme spolu chytat. Zrovna ty nový mapě typuju. Ne, kurňa. No, rozhodně ano. Jako vždycky, tyjo. To je pravda, to většinou na to mám štěstí.
Jinak teda koukám, tu kudlu můžeš dostat, pokud budeš mít level 2 v nějakém battle passu, co tady dobře, je. Dobře, tak co tady koukám? Můžou tam být daný za nějaký rostliny divný. Ježiš, ale nevím, jo, no. za tyhle ty rostliny tady můžete být. Ty krásu, kolik to tady je. Ty ko. Mám nějaký vetřelec. Knížky. Za boty snad můžete být. Počítače. Tady dokonce i venku můžete. Ježiš Maria. No tak to ne je jako. No jako bude to teda docela těžký podle mě, no. Ty vogo, tak ta mapa je jako fakt veliká. No je. Jako zdá se to, nebo je veliká. A počkej, kde máš nějaké to vetřelce, co jsi říkala? Nic, tady jsou takový ty baňky na vetřelce. Jo, takhle. Takový ty, jak na ně zkoumáš, jak jsou v té tekutině a tak. Jo, no, tak jdem na to. Cože všechno máme hledat? Slyšel jsem nějakou kočku. Já ne, to, ale ne. Teďka mám zase... A, někdo píská, tady si to musím dát teda víc na hlas. Ty vogu, já nevím. Ale já nemůžu ani do ničeho flákat. A jo. To je za bůk. Jsi až prdel, pardon, ale... Ale to nejde nikomu, protože tak taky nemáme nějakou věc, tady tu pampelišku nebo co to je obří. A to s tím chmířím a nejde to prostě. Jo, tady taky, já jsem i hraje Iris a prostě to nejde. No tak asi nic, to byla dobrá hra si myslím. Jsem napsal, že nejde mlátit, no. Jo, Iris napsal, proč nemůžu? Klojkat místo klikat, ale dobrý, klojkat je taky dobrý. No nic, tak si projdeme mapu, aspoň budeme vědět, kde co je. Jako tady jo. Lehání, tady jo, bodky, nějaký trupy nebo něco takového, tady jsou helmy, koše, za co se dá teda schovávat? Já mám dokonce nějakýho robota venku. Jo, za tohle nevím, co je, pak je teda ta pampeliška nebo co, kufřík a pak tahle ta žlutá baňka, což já si myslím, že za tyhle ty si asi hodně lidí schovává a zdá se mi, že tohle je mrňák, ten by tady asi neměl být, nevím. Jako je tady víc, než jsem, myslím si, že než jsem si jich viděla. Tipla bych, že třeba i tohle tady nemá být, jo, ale bohužel jako to nezjistím, protože na to nemůžu klikat, tak jsou tady jasný takovýhle, tohle je taky divný, jak tady jako jen tak leží a tak. To je kravina, mi řekni, proč to nefunguje. Jo, a za tohle to můžete být schovaný, jasný. Tak asi 60 sekund počkáme, no zkusíme si tu mapu znova, nebo já nevím, no. Já nebo sama o sobě bude mít nějaký bug. Uvidíme, pokud ji bude mít podruhý, tak to zjistíme. Ale dva dny zvenku teprve. No tak, to bude asi ono. Mapa nám skončila, to bylo celkem rychlý. A já jsem dokonce získala i peníze na to, abych si teda něco mohla pořídit. To je dobrý, jo, mám nějaký knížky. Jo, do vánočního domu jsem získala nějaký knížky, že má co to tady je, tohleto, zajímavý. Jako nic moc se tady nezměnilo, bych řekla tady, akorát, že tady máte furt tohle. Vlastně, škoda, že to lobíčko vlastně ani snad vlastně nikdy, jestli ho někdy vůbec jako měnili? Ne, neměnili. Neměnili, že jo? Divný. Mně spíš přijde, že jsem furt neustále dává jenom samý další kraviny. Jo, to je pravda. Tak bychom mohli Sweet Home chtěj. Jo, to je ta mapa v tom baráku, jak evidentně. Občas tam jsou daný i buggy, že můžete až úplně nahoru a tak. Já vím, že jsem se vždycky schovala za hrnek, mě by nenapadlo se podívat na to, že jestli tam ten nějaký hrnek je a oni vždycky mě chytli. No nic, co chceme bejt? Jabko? Já budu nějaký šampon a jdu do koupelny. Já jdu taky do koupelny, já budu toaleťák. A víš ty co, já budu toaleťák, pokud se... Sakra. Tak no. Nic, já jsem se chtěl zrovna vejít jako do koše, víš, aby na mě nemohl nikdo kliknout, což teda škoda, že to nejde teda, no. Jo, to je pravda, že někdo to zkoušel, v nějaký hře jsme to dělali. Někdo nebo někdo to psal, nebo něco takového. Někdy jsem to zmiňovala s tím košem. Já jsem teda ta modrá lahvička na umyvadle. Okej. Okay. Ten koš, vidím, jak se tam furt upravuješ, aby si byl rovně. Tak, takhle mi to stačí. Víš, takhle by to mohlo být jako ideálka, ne? Jo, asi jo. Já ale nevím, já tam moc nevidím. A jaká jsi lahvička? No tady na tom umyvadle. Jo, ta mrňavá. Jako fakt. No, jo, to tam vypadá, jako kdyby tam měla být, jo. Co doufej. No, a o cože já budu jako první ten toaleťák? No jasně, to říkám, no. To je blbý, co? Je pěkně na prd, tyjo. Tady to je celkem děsivý, teďka tady nebudu radši pískat.
Ty vogo. Jako je pravda, že tahle ta mapa je taky prostě profláklá, co si budeme teďka sama prostě hrát třeba Niki, která toho jako má 20. level, takže si myslím, že všechny mapy má taky najetý. My jsme taky 20. Už... pozor na to. No, no je, jo, jako jo, jsme, ale i tak, jakože hodně často nás lidi najdou, že, co si budeme. My nejsme žádný Bčka. Jo, ale když už tak Cčka. Sakra, jsem chytnutá. Ne. Nevadí. Dlouho jsem nepřežila, byla jsem asi čtvrtá nebo pátá, nevadí. Co se dá dělat? Proč? Škola, která je asi nejvíc nejhorší a já bych šla do taktiky, moje myš v kitce, ale bojím se, že mi hned na to přijdou všichni. No jasně, já se ti vůbec jako nedivím, no. Já nevím, co si mám víte, dát. Víte, kde teďka musím najít, kde je ta kitka, kam jsem se vždycky schovávala. No. Já budu asi pravítko. Já jsem myš. Myslíte, že nebudu vidět? Myslíš, že jako pravítko nebudu vidět? Jo, tak to nevím. Ty co, já jsem se tady teda jako nějak jako dal, jako pravítko. A jako fakt nevím. Ale takhle jo, sice jako vypadá to, že v té kytce něco je, ale uvidíme, jak to dlouho vyjde. Já nevím, teďka nikdo chytá, takže doufám, že to je někdo, kdo vůbec nezná tuhle tu taktiku, co většinou dělám. Ty krásno. Ale myslím si, že přesně tady to půjde velmi rychle jak po másle. Já tamhle zrovna vidím, že někdo má nějakou kachničku, jak kdyby tam lítala, vidíš jí tam, nebo ne? Jo. Tady někdo má králíka a kachnu, no to má někdo toho peta, že jo? No jasně, ale tak jako prostě jako někdo takovej debil, nebo to já nevím, to ty petení neviděj? Jo, viděj. Já bych řekla, že rozhodně viděj. Ta kachnička, vidíte ji tady, jo? Tady takhle lemituje tam. Takhle u té tabule. Normálně, prostě na féra tady procházej kolem mě. Už. Ty vogo, ta holka třískla do té kytky. Ona mě tam vidí, ale netrefila se. Ne! Super, no tak já už jsem umřel. No proč jsi jde znova ke mně? Zase se netrefila. Zase se netrefila. Dobrý, díky bohu, jde dál. Teda ale typuju, že se znova vrátím. Jakože si myslíš, že si myslela, že tak ne, tak asi tam to má být v pohodě. Ne, spíš taky to, asi to je bug, asi ji nechytnu. Jo, takhle. Víš? Takže doproč jsi asi druhá mě našla. Jo, čumí do ty kytky. Nečum tam, neflákej tam. Čekám, kdy se už se napřáhla. Nechytla mě, tak dobrý. Kdo přijde dál, který to zkusí, protože zatím se to dvou dívkám nepovedlo, já si zapískám taky, že jo? Pískej si. Aby se neřeklo. Sakra, teď už jdou ke mně tři, no to je vřeti, jsou tady ty dvě, co mě našly. Ani jedna se netrefila. Je dobrý. Fakt se nemí trefit, ale to je špatný. Tak doufej, že ještě minutu si nebudou umět trefit. To je pravda. Tahle se netrefila, tyjo, celkem už do... Tyjo, já tam už nemůže mít srdíčka, mi neříkejte. Vzala se vykřičník teda, otazník, a ta nemůže mít srdíčka. Asi má? Já nevím. Je to divný, ne? Já nevím, teď už u mě není vla, jak to mám věčet. Aha, tak to já taky nevím, já ti respektím. No to tak to je pak smůla, počkej, ty jsi už umřela nebo ne? Já už jako mezi prvníma jsem to říkal. Aha, tak super. Jak super? Promiň, aby ses mohl podívat. Už jsem poslední. To je tak dobrý. Myslím si, že těch 10 sekund by to asi už nezvládli. Zase běžíš ke mně, která se trefí, netrefí. 3 sekundy. Prosím, já jsem to dala takhle na závěr. A prostě tahle schovka se hold vyplatí. To je šílený stejně. Jo, přesně tak. Já doufám, že se vám to líbilo, protože mě to i bavilo, jo, po dlouhý době. My se uvidíme u dalšího videjka, popřípadě hide and seek, a mějte se krásně a čus. Čus.